Hello, tak probereme skeleton soup. Skeleton, to je kostra a soup je polívka. Tohle většinou se zpívá at Halloween, ale probereme to ještě daleko dřív. Tak se podíváme na skeleton. Tady je skeleton a Mr. Cook, náš kuchař, chce na Halloween udělat skeleton soup. Tak on se ptá, give me, dejte mi. Tak podíváme se na to. Tak give me your head, or give me a head, se ptá Mr. Skeleton. A pak, to umíme číst, arm. And 2 arms. Okay. Pak máme hand, 2, yes, hands. Leg and 2 legs. A pozor, tady je foot, 1 foot, ale 2 feet. Okay, so Mr. Skeleton, give me, dejte mi něco. Give me a pak uděláme skeleton soup. Okay? Tak zjistíme, jak ta písnička bude znít a uvidíme, jestli se podaří skeleton soup. Tak zatím, goodbye.